Co? Přihořívá. Už to začíná hořet, já už něco vidím. Už to začíná hořet. Hoří. Ještě jeden. Tak. A máme to. To se rozpadá prostě rano. A tenhle je pro patama. Tak uděláš nejdřív pro Páťu a počkáš na ten svůj. Hele, Páťa už to chce. Už se tady hejbe, že už chce ten dárek vidět. Víď, Páťo? Držím ho dobře. Může velikej, veď. Už se nemusím bát. Já když byl ještě malinký, tak jsem se bála ho držet. Hála. Páťo, tady bude nějaký dárek pro tebe. Simonka ti to rozbalí. Já pohodu, věď, toho si mít. No to je paráda. A teď to musíme roztrhat. Kočkova pořádně na sílu. No to je ono. A ještě... Co to tam bude pro toho bráchu? Podívejte. Bude to, co jsem našla. To jsem našla. A pro koho to teda je tohle? To je pro Páťu. To je pro bráchu, Bude to tam je. No krásný si. No to má kabátek a kalhoty. Bude fešák. Pejná Pátík. Tak už to držíme. Děkujem, Simonko, děkuju. Už si to bere. A teď ještě něco pro Simonku taky. To právě umím odbalit. Když to nebude, tak ho nezlé. Sranda naše věc. Hrozně vtipná. To je Máš super, sílu na to? viď? No Ty jasně, já ty jsi velká. Nemám roztáhnout ty závěsy. Co, aby bylo líp vidět? Asi to umím odbalit. Vím, co dál. Vím, co dál. Jasně. Nespadneš? Vlez si tam. Vidíte postele? Páťo, To je opravdu práce, malinké. viď? To až nebude. No snad mu to bude, kdyby ne, tak No musíme mu to dávat hned. Hned. No takový kousek. třeba na 3 až 6, no, ale Když podívej se, jaké oni musou 3 a kousek a pojď se, jaké je veliký. Musíme jako začít včas. To A hodí se nám, děkujeme. potřebuje tak dlouho chvíle. Já to protáhnu, otáhnu. Ale Páťa už by ti chtěl pomoct. máš hádku volený. Jo. Tak počkej, Chceš si ho to pnout? Chceš pomoct? Jo. Tak si nebude hodně. Hele, koukej. Hej, Na to. papáň. Já jsem taky si vezmala. Páťo, jdeš ještě, jo? Ještě chvilku. To tam je. Segra, rychle. To asi. Co tam asi je? Hele, tady. Tady, hele, tadyhle to půjde. Je. No jasně, to je ono. Ta knížka. To bude asi nějaká knížka Jo, možná. myslíš? Nebo třeba taky ne. Ta se bude nějaký časopis nebo knížka. Časopis. Časopis. A ještě možná něco jiného. Třeba nějaký obrázek. Co? Pořádně. Tak, trhej. Ještě. Draku. Tak. To nějaký skládanky. No to budou asi... Otoč si to. Já jsem ještě se Okay. No to je krásný. Hele, co tam je? Mašinka. Tam nějaký šašek taky. To je cirkus. A ten přivěl se zvířátkama, hele, a s klaunem. A tady mají i mašinku. A tady mají i míček, kočičku, myšu, holčičku. A ještě tam někde asi vidím pejska, tyjo. Je tam taky pejsek, najdeš ho? A ještě jeden. Kde pak máme ještě pejska? Tady. A mají tam... co to je, jako na obrázku v knížce? To je krtek. A, hele, a kde je tygr?
Jasně, ty jsi šikovná. Pizza. Jo. To je slon. Slon s chobotem, viď? To je blok. No, Velbloud. jasně. Tady to je ta mašinka. No. Tak to nám Tak, zkusej. tak se ti líbí obrázek? Jo. Tak to je dobře. Podívej, tady je ještě sluníčko. Ale Simonko, jak řekneš? Půjdeme spolu uklidit ty papíry? Jo, mačkáme je do koše. Jo. A nacpi to tam dědovi pod postel, všechno. Přesně. Hele, takhle, ještě tady jsou taky. Ještě nacpi. Všechno mu to tam nacpi. A on na A už to- to bude uklizený. A děda na to přijde, až půjde spát, hele. Hele, až půjde Bude spát, tak překvapený. řekne. Já jsem tady měl Simonku, ten to hned pozná. Ještě mu tam strčí i tu košili, takhle to přikryj, máme uklizeno, hotovo. Tak. Tady si to bude složit. No, a to zvládnem, hele. Co? Jo. To plej si bude složit. No to je jasně. To je ploša. Ale udělám Honzo, tobě normální čaj. Zelený taky. Máme Vážně.